Radegast je jedno z nejlepších českých piv, ne-li úplně to nejlepší. Je pojmenováno po jednom ze slovanských bohů, právě Radegastovi, a o něm bude dnešní video. Radegast byl uctíván hlavně polabskými Slovany, a to hlavně kmenem Ratarů, kteří měli hlavní chrám v Retře, což bylo město na území dnešního Mecklenburska, které je na severu Německa. Jak se ale jeho kult dostal na moravský Radhošť, o kterém si ještě povíme, není známo. Zajímavé je, že se dnešní historici domnívají, že Radegast byl zaměňován nebo byl ratarskou verzí slunečního boha ohně Svarožice. Radegast byl ovšem hlavně bohem úrody, hojnosti a právě také i slunce. S pivem tedy bohužel nemá původně nic společného. Jako první Radegasta jakožto hlavního nejvyššího boha Ratarů zmiňuje Adam Brémský, saský kronikář z 11. století, který se o něm zmiňuje například takto. Ve středu mezi nimi sídlí nejmocnější ze všech, Rataři a jejich město, nejpohanštější Retra, je sídlem modloslužebnictví. Zde je vystavěn velký chrám démonům, jejíž knížetem je Radegast. Jeho modla je ze zlata, lůžko vyložené purpurem. Tato obec má 9 bran a odevšad jí obklopuje hluboké jezero. Přechod umožňuje dřevěný most, po němž smějí přijít jen ti, kdo nesou obětní dary nebo žádají odpověď. To vše má znamenat, jak věřím, že ztracené duše těch, kdo slouží modlám, 9krát obtéká a uzavírá Styx. V jiné části kroniky píše toto. Stařičkého biskupa Jana s jinými křesťany záli ve Veligradě, aby sloužil k triumfu. Pro vyznávání Krista ho tloukli holemi, pak ho vodili několika slovanskými městy k zábavě lidu a když ho nemohli odvrátit od Kristova jména, utěli mu ruce a nohy a jeho tělo pohodili na náměstí. Pohané mu pak usekli hlavu, nabodli ji na kopí a na znamení vítězství obětovali svému bohu Radegastovi 10. listopadu. Adam Brémský dále uvádí, že se biskup Burchard z Helberštadu za tento čin v roce 1068 pomstil. Svatyni vyplenil a odjel na Radegastovu posvátném bílém koni. Tímto chrám v Retře zanikl a úlohu hlavního boha Ratarů zaujal Svantovít a jeho svatyně v Arkoně. O Radegastovi se také zmiňuje saský kněz Helmut z Bosau, a to ve 12. století. Radegasta a jeho svatyni popisuje takto. Za mírným, tedy Odry tokem a rozličnými plemeny Pomořanů, skýtá s západním směrem kraj Vinulů, těch, jež se jmenují Dolencové či Ratarové. Jejichž nejznámější město je Ratara, sídlo modlářství. Chrám veliký je tam postaven ďáblům, jejíž kníže je Radegast. Jeho socha je vyzdobena zlatem, jeho lože nachem. Město samo má 10 bran ze všech stran uzavřených hlubokým jezerem. Dřevěný most skýtá přechod, který je dovolen jen obětujícím nebo žádajícím odpovědi. Počátek zájmu o Radegasta, stejně jako o jiné bohy polabských Slovanů, se datuje do Německa 17. a 18. století. V té době vznikly takzvané prilvické idoly, padělky sošek, z nichž některé zobrazují také Radegasta. V pravost těchto idolů věřil například Josef Růžička, amatérský badatel, který na počátku 20. století označil Radegasta za sluneční božstvo, jehož hlavním svátkem byl letní slunovrat. Ctěné také v Lužici, v Čechách a na Moravě. Jméno Radegast je uvedeno také v jedné z falšovaných glos ve staročeském slovníku Mater Verborum. Z prilvických idolů vychází také stejnojmenná socha Albína Poláška z roku 1929 z betonu a kameninové drti umístěná původně na vrcholu Radhoště. Od roku 1998 se na Radhošti nachází její kopie z žuly, zatímco originál je umístěn na radnici Frenštátu pod Radhoštěm. Druhá kopie sochy je umístěna v pražské zoo. Než budeme pokračovat, rychle dejte like, odběr a do komentářů napište, o čem by mělo být další video.
Video také můžete sdílet, aby se o historii Radegasta dozvědělo co nejvíce lidí. Díky. Radegastovo jméno znamená něco jako ten, jenž je rád hoštěn. A využívá jej mimo českého piva také americká black metalová skupina Radegast. Je také možné, že se jménem inspiroval Tolkien při vytváření postavy čaroděje Radagasta Hnědého z Pána prstenů. Když už jsme u toho jména a u piva, napište mi do komentářů, jaké je vaše nejoblíbenější české pivo. Okolo Radhoště a Radagasta se také traduje jedna legenda. Podle ní, když se Cyril a Metoděj rozhodli vydat se na křesťanskou misi nahoru do Radhošť a jí se blížili na vrchol, slyšeli z dálky zvuky hudebních nástrojů a zpěv. Když dorazili nahoru, viděli pohanské rituály, vedené knížetem Radochem. Ten, když se o nově příchozích, kteří zlehčovali pohanské bohy, dozvěděl, začal Cyrila kárat a chtěl proti němu využít svou sílu. V tu chvíli se kolem kříže, který Cyril držel, objevila záře. Cyril začal mluvit o jediném pravém bohu a o pohanských bozích jako o vynálezu pekla. Pak se ozval hluk a hřmění a blesky a všechny sochy a sošky pohanských bohů byly náhle zničeny na tisíce kousků. Později Cyril a Metoděj na místo, kde stála nádherná modla a chrám Radegasta, vztyčili kříž. Bohužel, jak to tak u slovanských bohů bývá, nemáme skoro žádné informace a prameny o Radegastovi. A jestli se vás slovanští bohové zajímají, můžete se podívat na tohle video, které je o Perunovi, nejsilnějším bohovi slovanské mytologie. Děkuji všem členům kanálu a ať jsou bohové s vámi.